Na zdravé cajku. Tak dneska si povíme něco o železných pásovinách nebo ocelových pásovinách, kterými oddělujeme od sebe různé plochy. Chtěli jste, abych vám řekl něco o pásovinách, které tady používáme na oddělování záhonů od trávy a vlastně rozdělení tady různých pojezdových ploch a chodníků od těch dalších ploch, tak jsem si říkal, že natočím tohle krátký videjko. Je to strašně jednoduchý, když děláte kolem domu nějaký plochy, tak dneska máte, bych řekl, dvě možnosti. Buď použijete standardní betonové obrubníky, které se usazují vlastně do suchého betonu, do takového hrobečku. Někde se to hodí, někde ne. Je to věc estetiky a samozřejmě trochu ceny. Pokud děláte zámkovou dlažbu nebo nějakou moderní betonovou dlažbu, tak pak samozřejmě takovýhle obrubník je asi OK a sedí tam. Mně se to sem moc nehodí, protože tady používáme dlažbu z žulových vlastně odseků, žulových kostek a k tomu by to bylo jako pěst na oko. To znamená, rozhodli jsme se pro tuhle pásovinu. Těch principů a způsobů, jak tu pásovinu lidi dělají, je strašně moc. Každý zahradník a každý prostě stavař na to má nějaký svůj systém a nejenom toho, jaký ukládá, ale i toho, jaký materiály používá. My tady používáme prostě ten takový nejběžnější model, kdy vlastně pásovinu nechal jsem si ji přivíst v celých 6-metrových kusech. Přesně ji doměříme na ty dlouhé části, dovaří se na zemi, potom se nabouchají roxory do země, zhruba 50 čísel, k ním se to vlastně otočí, přichytí se to, srovná se vejška, důležitý je mít laser s latí, protože když děláte dlouhý plochy, já nevím, třeba 20 metrů, tak udržet nějakou rovinu jenom díky vodováze je fakt jako těžký, takže bez toho laseru to je takový jako na prd. Ale pokud to máte, tak to je docela rychlovka, srovnáte si to, potom si to nabodujete, vyvaříte k těm roxorům tu pásovinu a je to v podstatě hotový. Těch triků, který zahradníci používají, je strašně moc. Samozřejmě u té pásoviny je problém udržet ji nějak rovně, aby se vám nevlnila, protože ona už je z výroby, je trochu zvlněná. Někdo třeba dělá to, že si k ní vyvaří z jedné strany ještě nějaký jekl nebo nějakou menší pásovinu jako do téčka, aby to srovnal. Někdo to částečně zabetonovává. U toho betonu bacha, protože pokud k tomu mají potom dojít nějaký plochy, třeba trávníky a tak dále, tak když tam uděláte z té strany ten betonový hrobeček, tak vlastně vám tam poměrně velká část toho prostoru, kde má být substrát a ta tráva, zmizí pod tím betonem a třeba to tam nechce růst nebo to tam vysychá. Proto používám vlastně všude ty roxory. Jinak s tou pásovinou, i když ji máte třeba v dlouhých pásech, 20-metrových a tak dále, tak furt se dá hejbat, vemete krumpáč a můžete ji zvednout nebo naopak jakoby zabouchat, abyste si drželi tu rovinu, protože jakmile vám přesto něco přejede, nějaká stavební technika nebo hutníte, tak si to jako sedá. Takže dobrý je vlastně si ji až ve finále vyrovnat a potom si ji zajistit. Zajistíte ji buď tak, že ji třeba na pár místech podbetonujete, uděláte jenom nějaký takový bobečky, tam, kde jsou ty roxory, aby to fakt sedělo, anebo to, co tady děláme my, že vlastně zaboucháte šikmo roxory prostě v nějakých, jako jednou doprava, po druhý doleva, vlastně to k tomu potom vyvaříte a ty šikmý roxory vám to zajistí. Co se týká materiálu, tak je to samozřejmě klasická ocel, koupíte to někde v Kondoru, v Damě, prostě kdekoliv, kde prodávají hutní materiály a strašně se liší, a je to opravdu zahradník od zahradníka, jakou sílu a vejšku té pásoviny používá. Vždycky budete labarovat mezi nějakým poměrem cena lomeno výkon. Viděl jsem, že lidi používají třeba i jako 3 mm pásovinu, mně to přijde jako strašně tenký a jako nevhodný, ale zase na druhou stranu, jestli to třeba odděluje jenom trávník od záhonu, kde to nemá žádnou nějakou větší nosnou funkci, proč ne? Já osobně používám 6 mm pásovinu, tam, kde jsou záhony, trávníky a tak dále, a když je to nějaká pojezdová plocha, chodník a tak dále, kde se hutní, něco se o to opírá, tak používám 8 mm pásovinu.
Jako viděl jsem, že zahradníci, takový ty profi firmy, klidně používají i centimetrovou pásovinu, což už je fakt jako pořádný bago, a je to zase o té ceně, kolik jste ochotní a schopní do toho investovat. Samozřejmě, že ta centimetrová pásovina bude fungovat líp, bude se vám s ní líp pracovat, ale cenově to bude zase jako někde jinde. Jinak na vejšku já používám 10 cm pásovinu, viděl jsem, že někdo používá i 15. Myslím si, že pokud chcete, aby to opravdu fungovalo jako nějaký oddělení těch dvou ploch, tak těch 10 cm je takový optimum. Pokud půjdete níž, třeba na 5 cm, tak třeba u toho trávníku si myslím, že už vám to může prorůstat a nebude to plnit tak jako dobrou tu funkci. Poslední věc, častý dotaz, zinkovat a jakou to má životnost. Je to prostě ocel, která samozřejmě je v zemi, takže bude reznout, bude pracovat. Nicméně jsem jako koukal i na nějaké příručky k tomu, tak jsem nastudoval, že 5 mm pásovina ocel by v té zemi měla vydržet v pohodě 50 let, což je prostě životnost úplně jako na pohodu. Samozřejmě, že tím zinkováním tu životnost mnohonásobně prodloužíte, ale samozřejmě i mnohonásobně zvýšíte tu cenu, protože ten zinek na to bude stát pomalu to samý, co ta pásovina. A myslím si, že to má smysl tam, kde to je spíš jako z pohledu estetiky. Pokud se to dělá někde v rámci městského mobiliáře, nějaké ohraničení a tak dále, kde je všechno zinkovaný, aby to s tím hrálo fajn, ale do zahrady asi za mě zbytečně utracený peníze. Pro mě třeba ten efekt toho, že to lehce jakoby zarezne, tak v kontrastu s tou žulou, která je přírodní, to bude i docela pěkně hrát a ve finále většina té pásoviny vám stejně zaroste v trávě nebo v těch záhonech a vůbec nebude vidět. Takže to zinkování z pohledu životnosti fajn, ale ekonomicky mi to nedává smysl. No tak takhle jednoduchý je udělat obrubu z pásoviny. Potřebujete k tomu prostě jenom flexu, svářečku a to je skoro všechno. No, tak takhle jsme dělali pásoviny. Tak zase u Vercajku, čau.